Tak dámy a pánové, možná, že vám poslední dobou přišlo od Google nějaký takovýhle e-mail, který vidíte teďka na mý obrazovce. A co se to vlastně stalo? Google z nějakých nepochopitelných důvodů všem uživatelům, nebo nevím, jestli všem, ale poměrně velkému masivnímu množství, uzavřeli jejich provozovny v zápisu Google Map, který se teďka jmenuje Google Moje firma, a zjistíte, že tam prostě budete mít informaci, že máte dočasně uzavřeno. To samé je teďka krásně vidět u velkého množství těch firm. Jo, tady máme třeba Winehouse, který má dočasně uzavřeno a jak vidíme na webu, tak rozhodně ten Winehouse uzavřeno nemá. Všechno funguje normálně. Co se stalo? Těžko říct, co se stalo. Někdo na straně Google udělal obrovskou chybu, kdy tímhle tohle chybou může dost výrazně poškodit podnikání v obrovském množství firm v České republice, pravděpodobně i na světě. Takže já jsem vás na to chtěl upozornit. Pokud se vám něco takového stane a přijde vám nějaký takovýhle e-mail, tak klikněte tadyhle na změnit stav firmy na otevřeno a otevřete si opět vaši provozovnu, aby vaši zákazníci věděli, že normálně fungujete a nešli nikam jinam. Je to bohužel nepříjemná situace, chyby dělá každý a dělá i Google. Tato je samozřejmě extrémně nepříjemná, protože tím výrazně zasahuje do podnikání soukromých firm.